příběh, který vám teď budu vyprávět, se odehrál v březnu roku 2008. Seděl jsem s kamarádem v baru, ale on mi po chvíli zmizel a já ho musel najít, protože se s ním rozešla holka a nebyl na tom psychicky dobře. A já věděl, že to může být problém po těch řečech, co povídal v baru. A tak já, 17letý student na kuchařovi v Třešti, jsem musel toho kluka zachránit. Moje jméno je Pavel Dorotka. Bohem, krutý světe! Můžeš mi říct, to by snad přeskočilo. Já jsem chtěl z toho mostu skočit. Ne, vážně? Já myslel, že tam chceš tančit salsu. Já nedokážu žít bez Gabriely. A jako, co mám dělat? A ti řeknu, co máš dělat, to ke mně blíž, aby tě profackoval a to by se konečně rozsvítilo. To by volalo. No za to skok z mostu, tak by tě už se tě nebolá. No, víš, že mi to bolí, protože jí miluju. Petře, tohle není řešení jako, život je dár, život máš před sebou. Určitě se nějaké holka teda tě bude milovat, jsi fajn kluk? A to přece říkáš jen tak. Ne, neříkám Petře, život je dár, kterýho si máš vážit. To, že jsem tě dneska na tom mostě zachránil, aby si nespáchal sebevraždu, mělo prostě nějaký důvod. Bylo to z důvodu, aby si prostě žil dál, aby si prožil svůj život s nějakou holkou, která za to bude prostě stát opravdu. Aby si prožil s holkou, která bude pro tebe pravá. Ty bys ukecal i hluchýho. To si píš. Z mostu jsem neskočil a nakonec za dva ruky jsem potkal tu pravou, se kterou vlastně mám dvě děti a jsme spolu šťastní. Co jen dodat, jen to, že vlastně Pavel Dorotka mi tenkrát zachránil život a já mu za to vždycky budu vděčný.